posvátní. Co je svaté, nebo kdo je svatý? O tom budeme dnes přemýšlet. Čteme společně knihu Skutků apoštolských a Lukáš pro nás vybral takovou pestrou paletu příběhů, kterými se snaží nějak ilustrovat události okolo té jedinečné, neopakovatelné erupce Božího ducha, Boží energie, která kdysi dávno tady sestoupila na zem. V souvislosti s Ježíšovým životem, s jeho smrtí, vzkříšením, na nebe vzetím, tak byla uvolněná ohromná duchovní energie. Duch svatý v lidech. Mění se spoustu věcí. Mění se především chrám. Chrámem se stávají lidi. Lidský organismy. Nějak nově, nějak jinak, líp, víc než předtím. Se lidi stávají chrámem. A jejich vztahy. A to, co spolu vytváří. V rodinách, v církvi, v komunitách, na vesnicích, ve městech, to, co vytváří spolu, je chrám. Ten Boží duch, když jsme tak četli ty první kapitoly knihy Skutků, co všechno v těch lidech dělal, co s nima dělal, tak jsme si všímali toho, jak je rozpohybovává. Jak to už není statický, ty statický křesťané, kteří tam, nebo ty statičtí učedníci, kteří se tam jen tak jako modlí a jsou zavřený v jedné místnosti, tak ten Boží duch, který je oživí, tak najednou se začnou hejbat. Chodí mezi lidi, říkají, co zažívají, co se v nich odehrává, co zažili s Bohem. Rozpohybovává těla nemocných lidí. Chytni se za ruku a já tě zvednu a ty budeš jásat a tancovat. Duch v těle rozpohybovává tělo. Napřímí je, roztančí je. Duch v těle překonává komunikační bariéry mezi nejrůznějšími oddělenými skupinami lidí. Budí je k tomu, aby se modlili, aby byli spolu, aby něco dělali. Víra je tady jakýsi aktivizující princip v těle člověka. Takhle sledujeme tu erupci Božího ducha. A před Vánocemi jsme četli krátký oddílek o tom, jak lidé dávali, jak to, co v nich Duch Svatý dělal, bylo, že přestávali myslet sami na sebe a začali dávali i peníze a hodně peněz. A tak si o tom přečteme ještě jednou a tentokrát budeme trošku pokračovat v příběhu i dál, tak poprosím Lenku o přečtení. Skutky 4:32 až 5:16. Všichni, kdo uvěřili, byli jednoho srdce a jedné duše a nikdo neříkal o ničem, co měl, že je to jeho vlastní, nýbrž měli všechno společné. A apoštolové vydávali s velikou mocí svědectví o zmrtvýchvstání Pána Ježíše Krista a veliká milost byla na nich všech. Nikdo mezi nimi netrpěl nouzi, neboť ti, kdo byli vlastníky polností nebo domů, svá pole nebo domy prodávali a výtěžky z prodeje přinášeli a kladli k nohám apoštolů. Z toho se pak rozdělovalo každému, jak kdo potřeboval. Také Josef, který byl apoštoly nazván Barnabáš, což v překladu znamená syn potěšení, levita, rodem z Kypru, měl pole, které prodal, peníze přinesl a položil k nohám apoštolů. Nějaký muž jménem Ananiáš prodal se svou ženou Safirou pozemek a s vědomím své ženy dal z výtěžku něco stranou. Určitou část přinesl a položil k nohám apoštolů. Petr řekl: Ananiáši, proč Satan naplnil tvé srdce, že jsi lhal Duchu Svatému a dal si stranou část z výtěžku za to pole? Dokud zůstávalo neprodané, což nebylo tvé? A když si je prodal, což nebylo v tvé moci, co uděláš s penězi? Proč ses ve svém srdci rozhodl k takové věci? Nelhal si lidem, ale Bohu. Když Ananiáš slyšel tato slova, padl a zemřel. A na všechny, kteří to slyšeli,
padl veliký strach. Mladší z bratří vstali, přikryli jej, vynesli a pohřbili. Uplynuly asi 3 hodiny a vstoupila jeho žena, nevědouc, co se stalo. Petr k ní promluvil. Pověz mi, prodali jste to pole za tolik peněz? Ona řekla, ano, za tolik. Petr jí řekl, proč jste se smluvili, abyste pokoušeli Pánova ducha? Hle, kroky těch, kteří pohřbili tvého muže, je slyšet za dveřmi. Vynesou i tebe. A hned padla k jeho nohám a zemřela. Když ti mladíci vstoupili, našli ji mrtvou. Vynesli ji a pohřbili k jejímu muži. A velký strach padl na celou církev i na všechny, kteří to slyšeli. Skrze ruce apoštolů se mezi lidem dálo mnoho znamení a divů. A všichni jednomyslně pobývali v Šalomounově sloupoví. Z ostatních se k nim nikdo neodvažoval připojit, ale lid je velebil. A ještě více věřících bylo přidáváno Pánu, množství mužů i žen, takže dokonce na ulice vynášeli nemocné a kladli je na lůžka a lehátka, aby na některého z nich padl aspoň Petrův stín, když tudy půjde. Scházelo se také množství lidí z měst okolo Jeruzaléma, přinášeli nemocné a trápené nečistými duchy a ti všichni byli uzdravováni. Ten text má 3 části. První, v těch verších 32 až 37, 4. kapitoly, tu jsme četli už před Vánocemi. Vyberu z toho jen jednu jedinou větu, kterou znova vám tady chci dát před oči. Byli jednoho srdce a jedné duše a nikdo neříkal o ničem, co měl, že to je jeho vlastní, nýbrž měli všechno společné. Říkali jsme si, že je to zpráva o nějaké vyladěnosti lidí jeden na druhého. Ten Duch Svatý, kterého mají v sobě, tak je pudí k tomu, aby byli vlastně jako jeden organismus, celá ta komunita lidí. Aby všechny prachy dali nahromadu a rozstřídili si je tak, jak každý potřebuje. To, co je tady posvátného, tak je právě ta jejich jednota. Ta jednota se může projevovat různě, tady konkrétně se projevuje v penězích. Řekli jsme si, že to je proto, že peníze jsou nejvíc to, co považuji za svoje. To je moje, to jsou moje peníze, moje. Takže když to dám pryč, tak to je hodně radikální vyjádření nějaké jednoty. Že už ne já, ale druzí. Tak podobně, jak nám to říkal Martin v tom úvodu k modlitbám. Před Vánocemi jsem vám dával úkol, aby když se budete prožívat ty vánoční svátky, abyste si zkusili uvědomovat, v jaké chvíle tu část toho jedna duše, jedno srdce zažíváte s druhýma lidma. Protože Vánoce, svátky jsou právě často o tom, že hledáme způsoby, jak nějak spolu bejt, jak si bejt blízko. Tak, zažili jste nějakou zkušenost, jedno tělo, jedna duše s druhýma lidma, z rodiny, s kamarády? Zkuste, máte nějakou? Zažili jste to o Vánocích? Uvědomili jste si to? Provázanost, propletenost, blízkost. Co? Nějaký příklad? Aspoň kejvněte hlavou, jestli jako někdo jo. Jo, někdo kejve hlavou. Byly Vánoce, no však jo. Třeba jak jsme tady byli na půlnoční, tak jsem vás slyšel zpívat, tak to byla síla. Myslím, že jsem nás tady ještě neslyšel tak dobře, tak z plna hrdla zpívat. To byla velká blízkost, velká radost, velká jednota. Jo? To je Ano? Aha. Mhm. Hezký. Táta tě objal velkým medvědím chlapským obětím. Krásný. To je blízkost. Tak, to je ono. Jedno srdce, jedna duše. To je něco posvátného. To je chrám. Když víc lidí dohromady
nějakým způsobem takhle propletou, to je chrám. Tam je Boží duch přítomný. No, ten příběh tohle byla první část příběhu. Druhá část příběhu je taková temnější. A mnohem temnější vlastně. Je to horor. Přímo před zraky učedníků tam umírají lidi. Jeden, druhej. Děsivý výjev a nejenom, že tam prostě nějak umírají nějací lidi, Petr tam prohlásí, a to je asi jedna z nejhorších vět, kterou Petr vůbec kdy vyřkl, je tahle věta té ženě, vdově, řekne, si to představte, on tam přijde, on si s ní povídá a pak jí řekne větu, hele, kroky těch, kteří pohřbili tvého muže, je slyšet za dveřmi, vynesou i tebe. Co to s váma dělá, takováhle věta? Dáša úplně tak se někam schovává do křesla, naraz opírá, se potřebuje oddálit od toho. Je to divný, ne? Je to temný, je to hnusný. A nejhorší je, že ona fakt potom umře. On řekne tuhle větu, ona umře a oni ji odnesou. A pak je poslední část toho příběhu, kdy jakoby se to vlastně zase vrátí na ten začátek, je to dost podobné té první části, to zase nějaké zhrnutí toho, jak se té církvi daří. Zase takové květinkové, pěkné, všichni jsou jednotní a tak dále, až na to, že tam je věta jedna, která zní, z ostatních se k ním nikdo neodvažoval připojit, ale lid je velebil. Takový zvláštní. Neodvažovali se připojit. Jakoby se něčeho báli lidi. To je změna, která se stala díky té prostřední části. Základní emoce, která v tom textu je několikrát zopakovaná, je strach. Ten prostřední příběh má vyvolat a vyvolává v lidech strach. A ten nějak mění to, jak ta církev tam je vnímaná i druhýma lidma. Zaměříme se právě na tu prostřední část, na tu divnou. Proč tam uprostřed toho bujarého života, kdy vlastně vidíme, že Duch Svatý, co dělá Duch Svatý, no přece naplňuje lidi životem. Tak jak je možný, že je tady uprostřed najednou takováhle hororová scéna, takováhle smrt? Co to tam dělá? Proč? Mě ta scéna pobuřuje. Mně se to nelíbí. Nelíbí se mi, že by člověk měl za lež být potrestaný smrtí. Nevím, kdyby to takhle fungovalo, kdo z nás by tady ještě... smějete se. Potrefené husy. Jo, kdo trošku jako zakamufloval, aby vypadal líp v očích druhých lidí, než normálně by vypadal, kdyby to řekl na plná ústa. O čem ten příběh je? Je zajímavé, že to není úplně jediný, že to není jediný příběh v Bibli, který tady ten takovýhle matoucí, divnej pocit nespravedlnosti toho, že to takhle by to nemělo být, přece ve mně vyvolává. Není jediný, je jich víc. Když se podíváme do té starší části Bible, Starého zákona, tak tam máme dva velmi podobné příběhy. A myslím si, že jenom vám je zmíním, protože abychom pochopili proč Lukáš přemýšlí tak, jak přemýšlí a proč vybírá tenhle příběh, tak musíme znát příběhy, které lidi tehdy znali. Oba dva ty příběhy ze Starého zákona jsou spojené s bohoslužbou, s chrámem. A to je důležité, protože tady jde taky o chrám. A oba dva jsou spojené se začátkem chrámové bohoslužby. Ten první se odehrává někde na Sinaji, když se postaví ta první varianta chrámu, ten stan, a odehrává se tam jedna z prvních bohoslužeb a přijdou kněží, synové velekněze Árona a přinesou, a teďka nevíme, co to je, ale ten příběh říká, přinesli nějaký cizí oheň. Měli tam pálit na oltáři něco a použili špatný sirky nebo přinesli nějaký jiný oheň. Nikdo neví, co to znamená, ale udělali něco blbě. Obřadně. V tom rituálu. Nejeli podle pravidel, které byly daný. A zemřeli. Oba dva.
Pán Bůh je zabil. O pár set let později zase vzniká nový chrám v Jeruzalémě postupně za Davida a David do toho nového chrámu nebo toho prostoru, kde pak bude chrám, převáží truhlu smlouvy, převážejí na voze, ta truhla smlouvy se tam tak jako šine na tom voze a teďka vybírají zatáčku, zasekne se tam kolo, ten vůz se nakloní, ta truhla začne padat a nějaký chlapík nechce, aby se tam boží místo, kde Pán Bůh přebývá, nejsvětější předmět, který tam mají, aby se dotkl země a válel v blátě, tak ji zastaví a takhle ji podrží, aby nespadla a Pán Bůh ho zabije. Umře na místě. Kvůli tomu, že se snažil zachránit posvátný předmět. Cítíte, že ty příběhy mají podobný, v nás vzbuzují něco dost podobného, podobný pocit, že to je nějaký divný, proč smrt v takovejhle situacích, teď přece o nic nešlo. Tak vážnýho, proč smrt? Když se podíváme pečlivě na kontext těch 3 příběhů, které tady teďka vlastně máme, o posvátném ohni, o té truhle a teďka tady o těch penězích v církvi, tak vlastně vidíme, že to je podobný kontext. Je to kontext chrámu, bohoslužby a je tady něco nového, nějaký nový chrám, nový prostor, kde se odehrávají, nebo kde se bude uctívat Hospodin. Nový posvátný prostor naplněný Boží přítomností. A každý si v sobě nese takovýhle jednorázový, neopakovatelný, ale dost děsivý hororový příběh. A to, co to v lidech vyvolává, v nás, čtenářích, proč si lidi ty příběhy pamatovali, proč si je vyprávěli, je, že to v nás vyvolává jakýsi pocit opatrnosti před něčím, co je posvátné. Opatrnost před něčím, co je posvátné. Nejsou to příběhy, které by byly normativní, to znamená, že takhle se to musí od teďka dít. Každý, kdo bude lhát, každý, kdo se dotkne něčeho svatého, tak bude, Pán Bůh srazí bleskem k zemi. Ne. Je to příběh jednorázový. Jednou za 1000 let se stane. A stane se proto, aby se lidi báli, aby byli opatrní. A teď pojďme se podívat na to, co je vlastně v těch příbězích to posvátné, to vůči čemu máme být velmi opatrní, kde si zahráváme s ohněm. V tom prvním příběhu to byl oheň a způsob bohoslužby. V tom druhém příběhu to byla schrána, nějaký posvátný předmět a způsob, jakým má být přepravována. To je ten starý chrám. Vzpomněte si na to kázání, kde jsme mluvili o starém chrámu a novém chrámu. Tohle je ten starý chrám. Tam to posvátné, nejposvátnější byly rituály a svaté předměty a to, jak se věci dělají a tak dále. Co je svaté v tom novém příběhu, v tom dnešním příběhu? Co je to posvátné? Co je posvátné? A vlastně bych to neměl tu otázku pokládat, co, ale kdo. Kdo je svatý? A Lukášova odpověď je v souladu s tou jeho hlavní tezí knihy Skutků, že novým chrámem je co? Co? Člověk, lidi. Komunita lidí a jednotlivci. Lidi. Dokonce tam Petr v tom příběhu říká, nelhal si lidem, ale Bohu. Když si přemýšlím, jak ten příběh reálně šel, tak reálně ten Ananiáš lhal lidem. Ale Petr říká, ne, nelhal si lidem, lhal si Bohu. Což z logiky věci, kdyby to byla rovnice, A se rovná B, B se rovná C, tak A se rovná C. Že jo? Jestli jsem lhal Bohu, a jestli lhal lidem, ale vlastně lhal Bohu, tak v tom případě lidé jsou Bůh. Lidé jsou boží. Lidé a Bůh jsou takhle propletení. Lhát lidem znamená lhát Bohu.
mluvit tak, že si o mě lidi udělají druhou představu, jako lepší představu, než jaký jsem, znamená lhát Bohu a sobě a druhým. Lukáš tady domýšlí, co to znamená, když nový chrám jsou lidi, lidský organismy. Co to znamená? A bere si příběhy ze Starého zákona, používá je k tomu, aby osvětlil ten příběh, který se tam odehrál s Ananiášem a Safirou, aby ukazoval, že když se k lidem nebude přicházet s úctou, s posvátnou úctou, tak to bude špatně. Protože lidi jsou chrámem Božím. Co konkrétně na lidech je v tomhle příběhu posvátného? Ještě si to zúžíme trošku. Zužujeme, vyostřujeme. Už víme, že novým chrámem jsou lidi, že lidi jsou posvátní. Co konkrétně na lidech je tady posvátného? V té první části tady toho triptychu jsme viděli, že posvátná je ta jednota. To, že ty lidi dají peníze dohromady. A jsou všichni jsou na té půlnoční bohoslužbě a zpívají tu půlnoční od toho neckáře a všichni to zpívají najednou a všichni jsou prostě v jednotě. To je posvátné. Ale ten příběh teď říká, že posvátné je ještě něco jiného. A je to takový až nám to dře. Protože tady v podstatě řekne, že posvátné je to, co chci já. Posvátný je jednotlivec, jedinec. Ananiáš a Safira, ten manželský pár, v sobě, ve svém srdci řešej otázku, jestli budou jednotní s církví, jestli prodají pole, tak jako ten Barnabáš a ty ostatní. A všechny ty peníze vezmou a dají to do církve. Protože tak to tady dělají všichni, to je výraz jejich jednoty. Ale Ananiáš se Safirou z nějakého důvodu nemůžou. Nebo nechtějí. Nevíme, jestli jsou sobecký, nebo jestli jsou úzkostnější a šetřejí na důchod, až nebudou mít důchody, nebo dětem na vysokou, nebo si chtějí konečně užít dovolenou. Netušíme, co je jejich motivace, proč si potřebují nějaké peníze ponechat. Ale oni mají představu, že prostě abychom mohli tady být v té církvi, v té jednotě té církve, tak musíme být stejný jako všichni ostatní a dát všechny ty prachy, který jsme utržili za prodej toho pole. Ale nejde jim to. Nejde jim ta jednota. Nechtějí vlastně, nechtějí. Je úplně jedno z jakého důvodu. Nechtějí. A protože potřebují držet jednotu a zároveň nechtějí, tak hledají nějaký kompromis a ten kompromis je, no tak řekneme, že jsme to prodali se slevou a dáme tady 100 000 do církve a řekneme, tak za to jsme prodali to pole. A zároveň pak pojedeme na tu dovolenou, anebo budeme mít pro ty děti, anebo prostě budeme sobecký. A se říká, vy jsme ale vyzráli. To je úplně jedno. Z nějakého důvodu to udělat nemohli. Nemohli narušit jednotu. Museli potlačit sebe sama, to, co oni chtěli s těma penězma udělat, a dát to do církve. Navenek se chovají tak, že zachovávají tu jednotu duše a srdce celé církve, ale vlastně vnitřně s tím nejsou stotožnění. A Petrovi se to nelíbí. A Pánu Bohu taky ne. Všimněte si, že Bůh tady promlouvá skrz Petra strašně zajímavé věci. On říká, já nechci vaši jednotu za každou cenu. Já nechci, abyste byli jednotní. Já nechci, abyste všichni dávali stejné peníze. To je blbost. Nebo je to hezký, když chcete, ale když nikdo nechce, tak já nechci, aby dával všechno. Všimněte si, že pro Boha je najednou v tom prostředním příběhu to, co je posvátný, je jedinec. Člověk, který něco chce, anebo nechce.
Petr mu to říká, byly to tvoje peníze, což jsi s tím nemohl udělat, co jsi chtěl. Bylo to tvoje pole, mohl jsi ho prodat, nemusel jsi ho prodat. Je to tvoje. Ty seš zodpovědný před Bohem. Ty se rozhoduješ, ty jako jedinec. Na úkor jednoty. Tady není posvátná jednota, tady je posvátný jedinec. Můžeš si nakládat, jak chceš s tím, co máš. To je pro mě důležitý, říká Bůh. Ty to udělej, jak chceš. Dej klidně půlku peněz, anebo žádný. Dělej si to, jak chceš. Nemusíš sedět a zpívat, jako ostatní. Dělej si to, jak chceš. Nemusíš vypadat jako ostatní. Dělej si to, jak chceš. Protože chrámem seš pro mě ty jako jednotlivec. Tvůj organismus, to, co ty chceš, je nějakým způsobem důležité. Tohle ten Ananiáš slyší od Petra. Takovouhle divnou větu, takovéhle divné věty o posvátnosti jeho samotného, proti které se provinil. V tom příběhu se to téma objeví ještě na jedné rovině. Jedna rovina, ten příběh se dvakrát zopakuje, jedna rovina je mezi Ananiášem a Petrem a druhá rovina je to, co se odehrává mezi Ananiášem a Safirou v tom manželském páru. Je to manželský pár, který má jednotu. Jsou jednotní, že jo? Táhnou za jeden provaz, vymysleli si jednu historku, říkají to stejně, manželka je správně podřízená svému muži, že jo? Říká to správně, tak, jak se dohodli. Mají jednotu. A Bůh ji za to zabije. Zemře, protože se snaží mít jednotu. Ve špatné věci. Nemyslí sama za sebe. Petr se jí ptá, opravdu jste to prodali za tolik peněz? A ona říká, ne. Co je posvátné? Co je posvátné? Ona sama. Ne ona jako žena podřízená muži, ona sama je posvátná. Její chtění, její rozhodování. Zabila jí neschopnost oddělit se od manžela, postavit se sama za sebe. Nenaplnila tu roli, kterou dostala žena při stvoření. Být jako protivník proti muži. Jeden proti druhému. Aby hledali, jak být spolu, jak si být blízko, ale taky, aby uměli být jeden proti druhému a říct, tohle je blbost, to, co děláš. Jsi magor, jsi blbec, tohle to nedělej, tohle je úplná pitomost, tohle neříkej, prodáme, buď to teda dáme všechno ty peníze, anebo jim řekneme, že prostě nemůžeme jim dát všechno. Takovýhle hlas praktické, moudré manželky tam chyběl tomu Ananiášovi. A pokud to vymyslela ona, tak jemu chyběl ten hlas jít proti tomu, co ona říká. Zase, oba dva z nějakého důvodu podřídili svoje já, my a dopadlo to špatně. Protože posvátné není jenom to, co děláme spolu. Posvátný je každý člověk, jednotlivec. Pokud se vzdáváme sami sebe, své jedinečnosti, svých přání, toho, jak to chceme my, a podřizujeme se, nebo navenek podřizujeme v rámci jednoty, tak nás to stojí život. Protože ztrácíme sami sebe. Takže kdybych teďka dal trošku do závorky to, že tam reálně ty lidi zemřeli, nechci to bagatelizovat, pořád mě to štve a pořád se mi ten příběh nelíbí, protože zemřeli lidi. Ale kdybych to vzal trošku symbolicky teďka, poodstoupil od toho, tak oni umírají. Jejich já umírá, protože považují za posvátné jen to společné. A ne to, co chtějí oni. Že prostě nechtějí dát ty peníze do církve, že nechtějí zpívat spolu, že to chtějí jinak. Že ne, nechci. Tohle neumějí. Máme tu dvě posvátné věci, dvě hodnoty. Hodnota spolu a hodnota já. A obě dvě jsou posvátné.
Moje fantazie, jak by ten příběh se mohl vyvíjet, kdyby Ananiáš se Safirou tohleto uměli, měli to víc vyladěný. Tak si představuju, že ten večer předtím, než to potom, co to prodali, tak měli spolu rozhovor a Ananiáš říkal, hele, všichni ten Barnabáš, on tam prostě přines těch 200 000 do toho sboru, on to tam dal ty prachy a prostě tak pojďme taky, všichni dávají, tak pojďme dát taky a oni dávají všechno, no tak to dáme, tak řekneme, že teda všechno, ale půlku si necháme nebo část si necháme a pojedeme na tu dovolenou. Takhle tam se snaží kličkovat, aby církev byla spokojená v jednotě a on měl spokojenou dovolenou nebo svoji úzkost zreguloval. A manželka mu na to řekne, ty blbče, ty jsi nevěrnej sám sobě, takováhle přetvářka, takováhle lež, nebavím se s tebou, tohle nebudem dělat. Tak mají tichou domácnost, hádají se a ještě jednou to prodiskutují a znova se pohádají. A nakonec se teda nějak dohodnou a řeknou, hele, tak půjdeme za tím Petrem a řekneme, hele, my se o tom furt hádáme, prodali jsme to, tady máte část peněz, nevadí, Petře, když si část necháme. A Petr řekne, no super, konečně tady máme nějaký dobrý vzor dalších lidí, kteří to umějí jinak. Barnabáš je super, že umí dát všechny prachy, který má a nevadí mu to. Ale my taky potřebujeme v církvi tenhle vzor. Možná se ukáže jako efektivnější. Vždyť vy všichni, včetně mě, se chováme víc ekonomicky ve vztahu k církvi, víc podle vzoru Ananiáše a Safiry, než podle Barnabáše. Barnabáš byl slepá ulička. Kdo z vás jste prodali byt a všechny peníze, všechny jste dali do církve? Marku, ano, rozhlížíš se správně, nikdo se nehlásí. Jo? Dáváme části. Protože to je vlastně nějak moudrý. Hledáme rovnováhu mezi tím sobectvím, mezi tím, co je moje, co chci já a co dáváme do druhým lidem. A církev tady měla šanci díky Barnabášovi a Safiře, kdyby se spolu pohádali, kdyby to řešili poctivě, pravdivě, tak by měli najednou vzor toho, jak to ta církev může dělat. A nemuseli potom v Jeruzalémě pořádat sbírky, celý svět pořádal sbírky na jeruzalémský sbor, protože po pár letech neměli žádný prachy. Protože všichni rozdali bezdomovcům a nikdo neměl kde bydlet. Jo? Ta církev ekonomicky na tom byla v Jeruzalémě hodně špatně. Z mnoha důvodů. Barnabáš a Safira měli možnost to udělat nějak jinak. A neudělali to. Měli být sobecký. A nebyli. A to bylo špatně v tu chvíli. Protože nebyli pravdiví. Takže co je posvátné teda? Ptáme se, co je posvátné. Kdo je svatý? Posvátné nejsou naše rituály, naše bohoslužby, písničky, co nějak děláme, posvátné předměty, posvátná kazatelna, sice nová, ale už je svatá, že jo, samozřejmě. Ne. Posvátný není ani tento prostor. Když jsem se vás ptal, kde vidíte slávu Boží, kde vidíte Boží svatost, když se rozhlédnete okolo sebe, ta odpověď podle knihy Skutků je druhý lidi. To jsou Boží chrámy. Ty. Boží chrám. To je to nejsvatější, co tady je. Jsme to my jako komunita a jsme to my jako jednotlivci. A to jsou dvě věci, které stojí vedle sebe ve velkém napětí. Hodnota já a hodnota my. Církev je živý organismus a hledá balanc mezi jednotou, mezi tím podřízením se a mezi individualitou. A ve chvíli, kdy svou individualitu, svou specifickou nastavenost v těle, kterou prostě mám, se budu snažit skrývat a podřizovat nějaké představy, jak by věci v církvi měly být, jak by církev svatá měla být, tak zabijím sám sebe. A nedělám ani dobrou službu církvi. Protože možná, kdybych řekl věci pravdivě, tak zjistím, že je nás tady víc, co to mají podobně jako já. Kdyby někdo pravdivě řekl, já s tím Bohem to mám takový na štíru trošku, já vlastně v něho moc nevěřím. A někdo by to řekl pravdivě, takhle to mám. Všichni říkají, že věří, ale já možná řeknu, že já úplně nevím. Tak možná se zvedne les pravdivých rukou, kteří řeknou, já vlastně taky ne. Já vlastně taky nevím. Co je to řešení v tom příběhu? Jaký balans hledáme?
Ten příběh nás má vyděsit před tím, abychom lhali, abychom byli neupřímní. Má nás vyděsit před tím, abychom byli neupřímní. Cestou vpřed je pravda. Říkám věci pravdivě, tak, jak je mám. I když to znamená někdy narušit jednotu. A tak vám přeju do nového roku, abyste byli pravdiví vůči sobě samým. Vůči tomu, co chcete, co potřebujete, jak věci vidíte. Abyste byli pravdiví vůči druhým lidem. Protože vaše těla, vaše prožívání, to, jací jste, to všechno, co zahrnujete, jste chrámy Boží. Buďte pravdiví.